Můžete si představit, jako kdybyste měli na břiše položený hodiny. U pupíku nahoře je 12, dole u spony stytky 6, 3, 9 po stranách. A my teďka budeme naklápět tu pánev jakoby na 12 a na 6. Je to jenom jemný houpání tou pánví, nemusíte zvedat zadek nahoru, pořád ležíme na podložce a jenom houpáme. Nepospíchat. Ještě sladíme dech. Pojďte si zkusit, když jdeme dolů, jakoby na 6, tak je nádech. Zpátky na 12, výdech. Já to teďka schválně přeženu, abyste ten pohyb viděli, jak se dělá. Nádech a výdech. Jo, vy to pojďte tak, jak je vám příjemný, v takovém rozsahu, jak je vám příjemný. A teď nebudeme dělat nic jiného, jenom tohleto houpání a ten dech. Dolu nádech, zpátky výdech. A klidně si zase zavřete oči a pojďte jenom vnímat, jak se ten pohyb dělá. Jaký svaly ho dělají. Nebo třeba i zase, jak se v té pánvi cítíte, kde vás něco táhne, nebo naopak. Je to docela příjemný. A když si vezmete, že tohle je 100% vašeho pohybu, tak teď to pojďte zkusit udělat jenom na 50%. Zmenšit ten pohyb. Na 20%. Na 10. Ale pořád ve stejném tempu. Nepospícháme. Pořád dýcháme. A na 5%. A zase si jenom všímejte, co se vlastně v té pánvi děje, jaký svaly to dělají. Může vám připadat, že se skoro ani nehýbete, ale jenom prostě, i kdyby to měla být jenom ta mysl, která se to představuje, tak to zkoušejte. Jenom vnímejte, co cítíte, co se děje. Jak se vám dýchá, jak se ten pohyb dělá. Tak, můžeme zastavit, uvolnit. Mě vyklepat, mě se třeba z toho uvolnění teďka rozklepaly trošku nohy, takže se povolím, vyklepu. Tak, povolíme, zastavíme. A půjdeme druhý pohyb, trošku možná náročnější, jakoby z 3 na 9, jak jsme předtím se říkala o těch hodinách, a šli jsme z 6 na 12, tak teď jdeme z 3 na 9, takže jakoby tu jednu kyčelní kost, nebo tu pánev, jakoby přitlačím dolů do země a druhou zvednu nahoru do stropu, zase to přeženu. Ale snažím se, aby kolena byly na místě a pořád směřovaly nahoru ke stropu. A tady můžeme jít na jednu stranu nádech a na druhou stranu výdech. A nebo nádech uprostřed a výdechy po stranách, jak je vám zase příjemný.
a zkuste si všimnout, jestli to jde na obě strany stejně, nebo jedna hůř, jedna líp. Zase, jaký svaly to dělají. A začneme zmenšovat ten pohyb, takže 50%. Nezapomínáme dýchat. A 10. Takže zase jenom malinký pohyb. Pořád dýcháme, pořád vnímáme, co se v pánvi děje a pořád cvičíme. Zkuste u toho neusnout. Velmi často, jakmile začneme dělat nějaký malý pohyby tělem a koncentrovat se na ten malý pohyb, tak máme tendence začít usínat. Takže zkuste pořád vnímat, pořád cvičit. Tak, zase zastavíme. Můžete vyklepat trošku nohy, zase se zavrtět. Nádech, výdech.